Nakladatelství Bizbooks uvádí audioknihu Karla Kováře Ovšem. Čte Karel Kovář. Kovy. Jakoby já to čtu. No, takže kovy. Pojďme na to. Věnováno všem, díky kterým je můj život neobyčejný. Takže patrně i tobě. Díky. Napsáno ve městě Snílků v létě roku 2017. Knize. A je to tady. Píšu knihu. No fakt, právě teď jsem začal a ani nevím, proč jsem tak nervózní. Knih už jsem přitom v dětství napsal několik. Před dvanácti lety. Všechny byly o plišácích. Dobře, už svoji nervozitu chápu. Tentokrát totiž píšu o sobě a bude to číst i někdo jiný než jen moje rodiče. Aspoň tedy doufám. Navíc od vás čtenářů pravděpodobně obdržím i jiné reakce, než proč si to celé psal v přímé řeči, nebo moc jsem tomu nerozuměla, ale bylo to moc vtipné. Tedy nechápejte to špatně, budu moc rád, když se při čtení pobavíte, to je i jeden z cílů, ale tenkrát jsem psal dramatické detektivní romány, kde se plišáci vraždili a rozkrádali rozpočet státu Plišákov, který byl prolezlý korupcí a zločinem. Vůbec jsem nechápal, co na tom rodičům přišlo vtipné. Teď po opětovném přečtení po 12 letech už to bohužel chápu. Nezbývá, než se modlit, abych si to samé zděšení neprožil za dalších 12 let po dočtení ovšem. Jasně, chápu, proč vlastně ovšem, co to má znamenat? Jednoduché. Jak jste si mohli všimnout v obsahu, tahle kniha bude prostě ovšem. Bude o obyčejném veselém klukovi, co si prošel neúplně veselým obdobím, které se snažil zažehnat děláním veselých věcí a nakonec se jeho život stal trochu neobyčejným. Bude nejen o mně, mém osobním životě a o tom, co ve videích záměrně neukazuje, bude i o mých kamarádech, problémech, vášních, láskách, cestování, životě i smrti. Prostě o všem. A jelikož mám rád jednoduchost, je to ovšem. Tímto se omlouvám všem hledačům šifer a skrytých významů. Je to fakt takhle jednoduché. Ale byli jste varováni na začátku odstavce. Mimochodem, chápete to? Chápete to? Je mi 21 a píšu autobiografii? Nepřežil jsem koncentrák, válku, zajetí ani komunistický režim, jak to v mnoha autobiografiích bývá, Jediné, co jsem přežil, je vlastně jen puberta a 14 let školy. A i to se dá považovat za úspěch. Možná nemám vysoký věk a dlouhá léta zkušeností, přesto věřím, že mám o čem vyprávět. A v řadě mých tragikomických životních momentů se možná sami poznáte. I když bych vám to občas fakt nepřál. A navíc, psát autobiografii ve vysokém věku je doslova mainstream. To by uměl každej. Dobře, teď vážně. Došlo mi totiž, že jsem se nepředstavil. A první dojem je přitom tak důležitý. Dobře, jdu na to. Co když si o mě budete myslet, že jsem... Ne, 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 ne. Teď není čas na pochyby. Prostě vykroč, představ se a podej ruku. Co je na tom tak těžkého? Možná to, že skrz knihu se ruka podává těžko, troubo. Kajo, sakra dost. Nepanikař, soustřeď se. Máš tu posluchače, který tě nezná, musíš zanechat dobrý dojem. Hluboký nádech, jde se na to. Dobrý den, jmenuji se Karel Kovář, jemi 21 a živím se vymýšlením a natáčením videí na YouTube. Takže jste youtuber? No, vlastně ano. Abych to vysvětlil. YouTuber je u nás společně se slovy lobbyista nebo pražský podnikatel asi nejhorší nálepka, jakou si dovedete představit. Pokud vás někdo nazve jedním z těchto tří jmen, padá na vás automaticky podezření a lidem kamení úsměv na tváři. Většině z nich při pouhém zaslechnutí slova YouTuber naskakuje husí kůže a vybavují si několik děsivě špatných videí, která před pár měsíci někde zhlédly. Se strachem, jestli se je nechystáte veřejně ze směšnice se skrytou kamerou, nebo s obavami, jestli youtuberství není nějaká zákeřná nakažlivá nemoc, se ptají dále. A e, je, je, no a co tam jako natáčíte? Většinou různá tématická videa. Mluvím o sociálních sítích, cestování, občas i politice a veřejném dění. E, no vidíte, to by mě zajímalo. Povídejte. V očích je skřičky naděje, že vám dotyčný dal šanci. Ehm, kolik tak vyděláváte? Tato otázka se společně s dotazy, kdy bude nové video a kde vlastně bydlíš řadí mezi mé nejoblíbenější, slýchávám je velmi často mimo jiné v nočních můrách. Ale chápu to. Pro většinu lidí u nás je YouTube stále velká neznámá a člověk, který není zrovna fanoušek téhle platformy, netuší, že v zahraničí vznikají na YouTube úžasné a často plně profesionální věci. Filmy, pořady, seriály, je to líheň talentů a svůj žánr si vybere skutečně kdokoliv. Český YouTube je jako mrňavé a trochu špinavé a zatuchlé jezírko, na malém ostrově uprostřed obrovského oceánu jménem YouTube pro zbytek světa. Předpokládám ale, že pokud jste této knížce a s ní i mě dali šanci, spadáte do druhé v naší společnosti o poznání menší skupiny těch, kteří se celý tenhle fenomén snaží pochopit, nebo jsou dokonce pravidelnými diváky. Za to vám moc děkuji, protože zastrčení do škatulky si nezaslouží nikdo z nás. Sedím právě v jedné prosluněné kavárně na Melrose Avenue v Los Angeles. Dopím kafe a před pár minutami se se mnou rozloučila moje nejnovější kámoška. Temperamentní padesátnice, lehce obézní, na sobě nádherné květinové šaty a na tváři pravý americký úsměv. Mary. Před hodinou se mě na ulici zeptala, k čemu mám tu kameru, jestli náhodou nejsem youtuber. Vypadlo z ní, že na YouTube kouká pravidelně s dcerou. Vyráží s ní na všemožné akce, propadla videím o líčení a před nosem mi nadšeně mává selfíčkem s YouTubeovou legendou Kejisím Najstetem. Kontruju a v galerii hledám fotku, kterou jsem si s ním minulý rok udělal já. Postupně se rozvíjí úžasná konverzace, ve které je fuk, že já patřím do škatulky český youtuber a ona do škatulky americká máma, Nezáleží na věku, povolání, pohlaví ani ničem jiném. Záleží jen na ochotě projevit zájem o to, co druhý dělá, co ho baví a naplňuje. Na vzájemném respektu a snaze porozumět, ne prvoplánově odsuzovat. A s potěšením upozorňuji, že se ani jednou nezeptala na peníze. Je to podle ní pretty rude as a first question. I would kick that guy's ass being you. Ano, jak jsem říkal, byla velmi temperamentní. Stručně a slušně přeloženo si nemyslí, že je to vhodná otázka. Takže suma sumárum právě posloucháte knihu, kterou napsal youtuber. Pevně věřím, že se u ní zasmějete, stejně jako před chvílí Mary. Bylo to na můj účet, jelikož jsem se tím nechutně sladkým kafem polil. Snad si z ní i něco odnesete, a nebude to zrovna z brusu nová skvrna na triku, kterou si teď odnáším já. Jak tohle sakra vyperu. Mami, pomoc, mohla bys prosím přiletět? Snad se u ní zamyslíte, zasníte, nebo dokonce dojmete, jako já pokaždé, když vidím tu citovou vidíračku Marley a já. A hlavně doufám, že vás bude tahle knížka bavit, a moje slova vám budou společníky v autobuse, metru, škole, kavárně, parku nebo třeba v posteli. I když to zní trochu divně, že jo? Moje slova vám budou společníky v posteli? No víte co? Není na co čekat. Radši pojďme na to. O rodině. Řada lidí se mě ptá: Jak to děláš, že jsi pořád tak veselý, že se pořád směješ? Jaké to je sdílet s fanoušky tolik ze svého života? Pravda ale je, že ze svého života nezdílím víc než pár minut čtyřikrát za měsíc prostřednictvím videí. A k tomu přidávám několik fotek z pravidla obědu a svačin na Instagram. Ano, vážně jsem jeden z těch šílenců, kteří si fotí jídlo, a ano, už mnohokrát jsem na to slyšel všelijaké narážky. Vztah mezi mnou a jídlem je kapitola sama pro sebe, takže se k němu ještě dostaneme. Ale co tedy dělám ten zbytek času, kdy nezdílím útržky svého života na sociálních sítích? Kromě toho, že všechna ta vyfocená jídla s velkým potěšením jím, je můj život o dost jiný, než se může z internetu zdát. Sice se snažím zachovat pozitivní přístup, ale rozhodně se pořád nesměju. Jsem vážně tak bezprostřední, ani náhodou. Mám problém s náhodným seznamováním na ulici nebo v klubech, a při prvních konverzacích s někým cizím uvnitř mě panuje panika. A všechny ty postavičky ze seriálu Byl jednou jeden život ve mně zběsile pobíhají a vykřikují věci jako: Poplach, co má říct teď? C cože? Ráda drbe hrobníky? To asi říkala mopsíky, že jo? Že jo? Nebo Méně krve do obličeje? Zase nám zrudne. Některé dny mám tak introvertní náladu, že bych se nejradši zbalil do klubíčka jako ježek a ulicemi se jenom kutálel. To možná vychází z toho, jaká krev mi koluje v žilách. Dovolte tedy, abych vám hned na začátku představil svou rodinu. Když už byla řeč o Ježkovi, nemůžu nezmínit, že právě Ježek je přezdívka, která patří mému taťkovi. Prosím ne, neptejte se proč, ale každý v naší rodině má nějakou podivnou, většinou zvířecí přezdívku, k níž se váže komplikovaný příběh. Staťky se stal ježek především kvůli pečlivě pěstovanému plnovousu, který patrně někomu z naší rodiny připomínal bodliny. Dříve ježka západního, dnes spíš ježka bělobřichého, protože mu vousy značně prošedly. Můj taťka je úžasný člověk. Neexistuje snad nic, co by nedokázal opravit. Ať už je to auto, kolo, hudební nástroj nebo mikrofon na mé kameře, který jsem se při zoufalé snaze jít dvěho stopách pokusil opravit sám. Řezání a lepení skončilo tím, že dříve lehce nestabilní mikrofon byl velmi stabilně přilepen ke stojánku vteřinovým lepidlem. Bohužel mířil nejen křivě, ale hlavně úplně na druhou stranu za kameru. Na videích bych tak buď byl vidět a nebyl slyšet, nebo naopak. To by možná bylo průkopnické, obávám se však, že ne úplně úspěšné. Mou zoufalou snahou pobavený taťka dal všechno během chvíle do pořádku a moje kariéra byla zachráněna. Po taťkovi jsem možná nezdědil manuální zručnost ani vášení pro hru na hudební nástroje. Moje mistrovské ťukání do trianglu se nepočítá, co mám ale v genech určitě, je kreativita. Když jsem byl prcek, taťka mi vyprávěl všelijaké uhozené příběhy z plišáky, které pojmenoval Morbitky, od slova Morbidní. Nejslavnější příběh byl o zadluženém plišovém psovi, jenž musel prodat řezníkovi část svého zadku, který si ovšem ten samý den večer nedopatřením koupila v řeznictví jeho manželka a uvařila z něj k večeři guláš. Manžel, který se na něm pochutnával, postupně zjišťoval, odkud maso pochází Manželka se děsila a já se dusil. Smíchy. Táta předváděl další neskutečné zápletky a zvraty, a já obdivoval, kde ty nápady bere. Všechno jsem zaznamenával na svůj kazeták a opakovaně si ty příběhy pouštěl. Myslím, že právě podobná vyprávění ve mně probouzela první záblesky kreativity a bylo jen otázkou času, kdy si na kazeták začnu nahrávat vlastní historky. A tak se i stalo. Plyšáci v mých příbězích uváděli zprávy, prožívali temná detektivní dobrodružství a soutěžili v Plyšové superstar se svými songy, které jsem doslova v přímém přenosu vymýšlel.